Bolí vás záda? Máte zaměstnání, ve kterém sedíte? Pak je tento kurz určen přímo pro vás. Věřím, že po jeho zhlédnutí změníte přístup k vaší práci. Bolesti pohybového aparátu odezní, produktivita a nálada naopak vzroste. Moje jméno je Adam Štefánek, jsem fyzioterapeut a v praxi se potkávám s lidmi, které trápí pohybový aparát. Často celý den sedí v neměnné pozici, nemají dostatek pohybu a kompenzace. Mým úkolem je jim pomoci, stejně jako vám. Vystudoval jsem druhou lékařskou fakultu a mimo běžné pacienty se potkávám také se sportovci. Na online kurzu se dozvíte, proč je téma sedu opravdu důležité. Dozvíte se také, jak sed kompenzovat. Ukážu vám tipy a triky, jak se vyhnout negativním rizikům statických pozic. Prakticky si ukážeme cvičení a nejčastější pohybové problémy. Prozradím vám, jaké pomůcky v práci využít a jak je nastavit. Je na čase vzít zdraví do svých vlastních rukou.